Takže čau lidi, vítám vás z nového videa. Dneska budeme hrát slíbený Rocket League. No, už jsem to trošku trénoval, stal jsem si to a kamarád mi, nebo jakoby řekl mi, jak mám získat tyhle ty odměny a docela jsou dobrý, ne? To auta jako jo, ale ty kola třeba, nebo ten mob, nebo tata, to se mi fakt líbí. No, tak asi dáme ten a dáme si 3v3. Nejsem v tom nějak dobrý, prosím, nehejtěte mě, děkuju vám. Jinak, někdo byste mu doporučil nějaký stříhací lepší program. Já mám totiž Sony, jakoby, já mám Sony Vegas, ale v tom se mi nestříhám dobře. No, jenom kdybyste mi doporučil nějaký program, prostě. Taky, papaj. Jdeme na to. Pojďme. Let's go! Woohoo! Tady to. Protože mi tam budeme takhle opady. To se nepovedlo, ale... Tak, ten... Možná to už jde se! My bad. Jsem tady mě narvalo. Ne. Počkej. Hej! Ej lidi, já vám zkusím hudbu, protože aby vlastně nerušil. Tak, ať slyšíte jenom mě. Tak, jdem tam. Tady spojím zase dám. Pum. Jestli vám to teda bez zvuku nevadí, jo? Ale mě, abyste mě lépe slyšeli. Oh, hezký. Dobrý save. No, hej, proč mě všichni bourají? Jsem hezký auto. Jo, hodnoťte do komentářů můj skin. Jestli tam někdo je teda na tom videu, no. Hezký, pojď, hezký. Proč hezký. Jdem dál, je to fakt dobrý. Asi si dáme dáme se asi na zápas, no. 6-minutový video, to snad stačí. Jo, jestli jste si všimli, já natáčím všechny jakoby skoro populární hry, ještě bych si mohl zahrát Modern Warzone, ale na to nemám dobrý počítač. Ale to je jedno. No, jak jsem měl ve škole, já to měl teda dneska docela jednoduchý pondělí. 6 hodin, to je v pohodě. No tak hezky, tam je. Wow. I'm so cool. To jsem mohl trefit, jakoby. Tady jsem udělal fakt brikule. Dík, zabus. Dík. Chytaj. Ty fakt trošku mě racuje mi je. Tak natrefil, to je jedno, asi to tady pro sílu, nebo pro ten, okay. Aha, už to bylo, tak nic. Korona.
skoro nám ho dal. To je podvodný. Nice. Pojď, hezky. Počkej, chyť to, dělej. Nevadí, nic nejde. Jo, mám 100% boost. Nice. Chill, víš co. No god, no safe. Safe. Hezky. Ne, to mohu dát. Ty jsi to posral. Ne. Hezky, pojď. Kam pojď, no. Ne. Ale ne, no tak tak. To nemůžu sejmout, ale jo, dobrý, safe už. No to ani vlastně se jako tak nebyl, to bylo prostě zabránění soupeřovi, aby se dotkl míč. Pojď, hele. Tohle by byl safe, kdyby to bylo u brány. Co do mě bo... Yes! No! Oh, crazy brain! No, jako by zbrodil, no. On to vzal. Tak, rychle. Tohle ven. Pojď. Stále. To bude asi remíz, normálně tenhle máš. No tak bude ještě ten mezičas, nebo jako prostě. Co to bude? To je jedna to, proč to neskytujou? Jeden letíme se tam jak to chce, dobrý. Pojď, hezky, netrefil. To je hodně dobrý hra. To má. Oh no, here we go again. Kurva, tak my to prohrajeme na tom. No, dostává se. Tak to je jedno. Wait. No, the eyes facing back. Hezky. Pojď. Yes! Asi dobrý. No, kdyby to netrefil, tak bych se osypl. Tak tady bylo demo standardy na chvíli. No, teď bude ten mezičas. Teď nás to, jestli to teda nikdo nevyrovná, to se asi stane. Overtime, nice. Jedem tam, do 30. Musím asi najít, ne? První gol jsem dal já, to už nedával. Oh no. Kamu musel to do mě napálit, prostě musel, to nejde Oni se normálně tuhle hře neučili být agresivní a pálit to do ostatních lidí. A nejde všechno. Aha, hezký boost tam, hezký, umím stát. Pojď. Už nahrajte mi to, pojď, tam brány. Co to je za gameplay? No tak no tak já jsem řekl, protože nejsem to, ale ne, my nejsme,
Kámo, minutu už hrajeme, stejně jako musí vyrovnat. Podle video má 10 minut, 10. Jsem ještě takové dlouhý video neměl. Nebo jako, jo, měl 14 minutový, ale na to jsem nebudu koukat. No, nejvíce koukali 5 minut, to jsem otáčil. Dobrý, mám jsem si dal vlastně nějaká, nemohl bych za to, ale to mohl, neměl jsem tam být, ale tak, bum, jeden tam, party. No, ty vole, to nejde říct jinak. Pustíme si písničku na závěr. Go, bro. Nice. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběrem s vámi loučím zase. Čau.